zleva. Teda, to jsou tady sportovci. Ty vole. No, sportovci. Dolu, napiš to tam, ať uvidíme třikrát, Šipka se taky hází třikrát. Ne, tak takhle, aspoň jedeme. To bude delší. Je to delší, ale stejně se tady, tohle, Evo, drž se. Ale snaž se, no, tak to je blbý. No, to je... Balen to tam bylo. Ještě, že jsem tady já. Ty jsi tady učitel. No, tak to tě chci vidět. No, úplně stejně. To bylo proto, že jsi tam šla, udělala jsi to schválně, ten na pokus platil, nebo ne? Ne. Úplně stejně. Napiš tam nulu. No, to nemusím psát, to vidím. Mám pocit, že to bude nakonec jenom těch 10 bodů. Yes. Já. Podívej se tam, ten průhledný je za 30. Průhledný. 30, výlej Karíme. Takže 30. Napiš počkej, tam. Ještě ne. Počkej, ještě ne. Šupám. Yes. 30. A 10. 40. Romčo. Už jste byli pičat koupatí. Yes. Kolik to, za kolik to je? 10. Jako za 10. 10. A Honza. Ty vole. Takže 10. A ne, je jedno, nepovedlo se, no. Ty vole, tak teď jedem. Evo. Víš, Vlado. Musíš. Já musím jenom chcet, no. Průhledný jsou teda. Nejlepší je ten válec tam. Pozvátka se to povede. Tam bude stovka. Jo, Evo, dobrý. Viděl jsi to, Vlado, mě se to odrazilo. Já vím, ale bořeš to a kecat. Hlavně, že ty jsi tady nejlepší. Ty vole. Ty to, podívej. Ježiš, to je ale smůla. Pán, úzko, někdo. Vlado, hlavně, že mě tady poučuješ, že ty chrapou. Ale bylo to těsný, viděl jsi to. Dobrý. Ty vago. Super, Luco, takhle pokračuj dál. Yes. Co to je, 20? To je ten nejto. Půl? Co to je? To byl ten největší zase. Takže to největší, to je lehký, ne? No, tak to dej za 10. Za 10. No, ale... jo. No čo? Jde vzadu. Počkej, Růženka jde. Aj. Zase to odrazí, ne? Domy. Hraj a netraf se. No hele, víš co, rovnou, co kdybys tam rovnou šel takhle s tím míčkem a dal ho tam takhle, jo. Teď už má ruku za čárou pomalu, jako jo. Hopsalalala, hopsalala. Si myslím, že kdybys mě rozmístili víc, takže by bylo mi napsali nulu. Deset. Deset. Jo, měl to tak. To se počítá. Bylo to na dnu. Oni musí být víc rozmístěny z koníčky. Ne, takhle právě. Sakra. Se to odráží. Ej, Honzo, jdeme se do toho obolu, oni jsou blízky. Oboje se do toho bude se víc snažit, jako. Jedeš. Jsou brzy, jsou to pumy americké. Ty pumo. Stane se. Pane, ty to házíš jak holka, ty jo. Stane se. Jak to má házet? Jak tu házet, dej to. Ne. Měžně. Pojď to za mě. Jo, dobrý. Roučí, pojď. Jdeme na to. Růženko. Dobrý. Ty vole. Hej, rozmyslíte mi ty skleničky, ne? Ježišmarja, už to zase nervozňuje, ne? Jo. Ale ty to děláš takhle, tak, když budu házet, tak to není petám tohle, ale to... To můžeš hodit takhle. On to hraje jak petám. Už mi ten petám. To se takhle nehraje. No, jako on to hraje jak petám. Jo, to no, platí jo, 10, no vidíš. Sa. Počkej, ještě si počkej. Ještě Vladeček. No, no hoď si to taky dá. To. Máme kůl, no a kulovi. Ty jsi taky poseroutka, podívej se, jsi to zvrzal. No, teďka ona taky, hele, no lehni si tam ještě tady přes čáru. Ty, dobrý. Yes. 10. 10. Počkej, ještě já. No, ty čeká, už nemusíš, když už dala 10. Do toho umělý. Ty ta taky jako bude, kam až přeleze. No. Jo, nic. Krásný, Luce. Romči. Ne, že bych byl zafrčný. To máme nejvýhodně, že poučuješ ty. Meldáš. Furt. Melduješ. Jo! Jo! Ne! Kolik to je přitom? Já jsem to pro mě. Počkej, ještě, ještě. Dobře. Ty Bogu měl ještě dva chrapu. Dobře, na to bracha, vole. Tak než tam? Bracha, obuj se do toho, jo. Dívej se zase, jak hází petank. Oh, yes! Je tam, je! Co to je? 40. Dobře mi. Vlado! Dobře mi. Dělej, prohráváme, jako, jak je to možný. No. To je divný, no. No. Ha, dobře ona. Nevadí. Hlavně, že dobře já.
Jo, jo. Ty koko, zase utoče. Pička. Ty se budeš otáčet. Vlado, napiš tam tyčku. Tu nulu tam ani snad nemusíš psát, ne? Musíš se to počítat takhle. Tak tam napiš nulu. 10. Jo, super. Vlado, do té míš si by se za svůj strefit mohl. Jseš chlap. Já jsem se trefil. Ty koko. Dobře. Průhledná. Tady je průhledná. Tohle je za víc. Já do 40, tady je průhledná. Ale ona má 10, svůj no, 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 no jo, zvlekl jsem se omylem. Jo! Yes! 30. Okidoki. Jo. Yes. Přesně tak. To se pozná. Vlado, jsi se sebou v týmu a zase to prohrávám. Znovu ono to bude. Ty vole, já mám první, my se nepočítali, vy tam spadně cítku. Ty vole. Jo, ne, to není možný, já s těm nehraju. Ty si to vykazíš a potry každého poučuješ, kombajn. Tak pojď. No to je marný, ty vole. Ježiš, marný. Hej. Zase já, jak si to vychutnáváte jenom u mě. Zase to prohrál. Tady jsou všichni zaujatý proti mně, to je hnus tady tohle. Jo, jo, to byl, ale jo, jako víš, tak jako stane se. Těsně. Ty vole. Takže, co jsi dal? Jak se to mohlo vůbec stát? Nemáme to rád. Jo. A jak platí to? Jo. 10, no, to no, platí. No, a Honza. Vlado, byš pryč, ty. Ne, musí to tady někdo držet. Hej, pojď, kamo. Hej, kamo, to nevadí, to nepříště, to je příště, to je příště, to je příště, to je příště. Prosím tě, Evo, snaž se, ještě jsi nehodila pořádně ani jeden. Jo, yes. Zásny, to je hrozný. Ale byl tam, viděl jsi to, že on byl směrovaný, takhle to bylo. Ne, ne, on byl, on se tam projel, v tobogán. Ne. Jsem to viděla. Ne, to musí dovnitř, ne? No jo. Já to protože to... Počkej, já tam jdu, ono je... Co to je, no? Já tam jdu, já ji nepřinesu. Ne, Honzo, jdi tam místo, Vlada. Vždyť je to jedno. Ne, on není zaujatý, ty jsi zaujatý. A vždyť je to jedno, hra. Já chci poprosit. Aby tady šel Honzo. Ježíš, Honzo, stejně to tam netrefí. No, teď to říkám, že to netrefí. Ty vole. No, tak... A jim máš to za? Ty bude radost. Zítra, Vladu, máme 20. Pájo. Oni mají 120, 130. Tyf. Promči. Vlado, nesměj se, pak nebudeme...